Hezký den, milí diváci. Mám pro vás radostnou zprávu. Konečně jsme pozvali do studia Marka Gabriela Kise, léčitele a jasnovice. Ahoj, buď u nás vítám. Ahoj, já tě vítám. Zdravím všechny i diváky. A že nám to trvalo, viď? trvalo nám to dlouho, ano. Deset let. <laughs> Jak to je deset let? Tak deset let už jsem na té stránce působím a Aha. vlastně jsem poprvé někde, takhle. Ty, ty máš u nás premiéru? Premiéru úplně absolutní první premiéru. Ale všude se o tebe mluví? Mluví, ale nikde jsem ještě nebyl. Tak já jsem odmítl něco už ani několikrát mm -hmm. v Praze, takže i na Slovensku, takže poprvé jsem tady u vás. To se mi tak líbilo, zamlouvalo, tak jsem šel tady. To nás moc těší. To mě anděle tady přímo táhli. Nás to moc těší a moc se těším na náš rozhovor, na naše povídání. Čím začneme? Tím lečitelství anebo tím jasnovidectvím? Můžeme začít čímkoliv. Já si myslím, že můžeme začít i tím a Já nebo jsem o tobě, o mém životě, jak nebo se k tomu, o mě, Jak se, se k tomu vůbec dostal, protože třeba někteří diváci tě ještě úplně neznají. Je to tak, že je to vlastně o dětství. Mm -hmm. Ty lečitelské situace, které byly, tak to přišlo vlastně později. Hmm. První bylo napojení vlastně na ty anděle, což jsem vlastně nechápal od těch pěti let, už pomalu šest roku jsem měl. To přišlo z ničeho nic, že jsem začal vidět světla. Hlasy, tóny, různé situace a do toho ty vize. Hmm. To prorostly vlastně, které mám to jestli. Tenkrát vlastně jsem to musel v sobě držet, musel jsem to umlčovat, protože se to nikomu nelíbilo. A několikrát jsem byl teda uh, přebírán do nemocnic, jestli nemám nějakou poruchu. Že? Nemoc. Jako rešený. poruchu psychiky? No schizofrenii, mm -hmm. nějakou jinou poruchu prostě psychickou, ale v žádném případě se to nepotvrdilo. No a potom, jak už jsem byl starší, jak už se to začalo ještě více, tak já už jsem s tím začal nějak se praktikovat u těch známých a lidí. A ti, co mě znali, tak vlastně to věděli. Třeba přátelé, lidi, kamarádi a tak dále, nejvíce třeba i na té vojně. Potom, že jsem prostě dával nějaké informace i o tom pádu třeba, že přijde revoluce. To taky vlastně tam začalo. Ale byly s tím problémy, protože jasně, že jsem dostával upozornění prostě, že mám mlčet. že nic prostě takového není, tak, jak to bylo vlastně za toho komunismu. Zakazovali mi mluvit všechno. No a potom vlastně se to otevřelo všechno ještě víc. Samozřejmě, že ty roky jsem to cítil velmi, ty situace. Už o těch operací, nemocí různých, situací těžkých. A otevřelo se to po operaci vlastně toho srdce. A pokračovalo to v roce 2013 vlastně, jo, kdy jsem měl operaci té štěpné žlázy, a kdy jsem mu, tomu primáře řekl dopředu, co se bude dít, co se stane. A nakonec jedné banální operace, co, co tvrdil primář, že trvá 20 minut, tak jsem tam byl měsíc. No. Tak, tak to bylo. A stalo se tak, jak jsem to řekl. Tři těžké operace, kde vlastně jsem měl taky klinickou smrt vlastně, že tu třetí protože tam jsem krvácel do toho hrtanu, dusil jsem se, nedýchal jsem. A tam mě zachránili a na to byla ta druhá operace potom závažná. Kdy jsem na tu otravu vlastně, kdy jsem měl skoro dva litry krve tady v krku všude a operovali mě vlastně potom po třetí. Takže tak to bylo. No. Takže se zašel tři klinické smrti. Tak no. S odstupem teda let, ale ty dvě byly uh, 2013 u té štítné žlázy. Jo, něco podobného, jak třeba zažila Patrasová, jak i krvácel ten a dusila se podobného, tak já jsem to měl teda silnější, ty zážitky a jak jsem tam popisoval někdy na své stránce, tak pro mě přišel anděl, viděl, že nedýchám, já jsem se odevzdával celý, už jsem byl naprosto jinde a odvedl mě vlastně z té nemocnice, že pryč. Takže viděl jsem se, jak ležím, viděl jsem, jak bojuju. A procházel se tím setelným tunelem? Tunel to nebyl, ne. Jak to vypadalo? A vypadalo to tak, že já jsem se dostal do takové e, dimenze, mm -hmm. jak když se člověk potopí v bazéně pod vodu a náhle se vynoří. Tak co udělá? Začne rychle se nadechovat. A to je to samé, když projdu z té smrti klinické do toho nového světa. Taky se ten člověk tam nadechne, jo, je narozený. A byl jsem úplně na, na jiném místě. A viděl jsem tam anděli, nebo? Viděl jsem anděle, viděl jsem anděle, viděl jsem různé lidi to je nespočet prostě těch věcí, co tam člověk vidí, že to neumí pobrat. Jo? Ale v zápěti, kdy ten člověk projde tu stranu, tak už tam má toho anděla strážného svého. A ty zástupce. A oni mluví otevřeně. Pohoď, vítám tě tady. Tak jsi to vydržel za pět minut si doma. Jo, takhle oni mluví. A oni okamžitě tu duši vlastně sklidní. Protože po té smrti ten člověk neže je vyděšený, ale překvapený kde to je, jestli se mu to zdá, začne se štípat, mluvit na sebe a teď kolem něho jsou ty anděle a ty lidi. Každý vás objímá, zdraví, jako byste se za sto let. Jako a že tato... lidi lidské duše jsou tam. No, mm -hmm. samozřejmě, že jsem byl překvapený z toho, že vlastně ty duše měly normálně těla. Viděl jsem tam normálně sedět na zahradě, popíjet vodu, bavili se, na zahradkách pracovali absolutně normální život jako ve světě lidí. Jo? takže to je právě důležité vědět. Já jsem to ani říkal, že kdyby člověk měl možnost natočit to na kameru, tak svět by byl ohromený. Skutečně jako. A nebylo tam všechno tak hmotné? Bylo to jakoby průsvitnější? Je ne, ne hmotné. ne, hmotné. hmotné. To vypadalo jako tady? Ano, určitě. A v čem teda byl rozdíl? Když jsem, když jsem držel třeba sklenici, když jsem si sahal na trávu nebo na stromy, nebo ty lidi, tak úplně všechno hmotné, jak je tady, ve světě. Tam je jediná taková situace, že já můžu myslet třeba na babičku, zemřelo a ona okamžitě je vedle mě. A nevíš, odkud přišla. Jo? Nebo myslíš na nějaké barvy a okamžitě se ti objevují krajiny, hory, jezera. Takové 3D. Jo? Není tam čas, i ten, i ten zvuk je tam jiný, i to, co člověk tam dýchá, je prostě naprosto jiné. A první teda, než to střebá ten člověk, tak je trošku vykolejený. Jo? Je to takové, jak když jedu z vlaku a vystrčím hlavu z vlaku a jde to proti mně. Tak takhle to funguje tam. Jo? No a tam mi to hned řekli. Akorát s tím, že teda rozdílem, že to je takový jakoby ráj. ráj tak. Že tam je dobře. Je tam Napra je světlo. Naprosto. Hm to, já bych neřekl ráj, já bych to řekl, že to je něco, co nikdo nemůže pochopit. Jako živý člověk to nepochopí. Tam, když přijde, je všeho zbaven. Vnímá to jinak. Je laskavý. Nechce se vrátit domů. Oni ho nutí, ty anděle. Ještě nemáš konec, jít domů. Jo, a posílají vás prostě. Já jsem nechtěl se vrátit. Já se nedivím. To, to bylo z ráje do pekla. To... Tak. Když jsem se vrátil a viděl jsem tu realitu. A tam byly duše po smrti? Ano. Uh -huh. Kteří někdo tam se žili na to v té dimenzi, kteří nešli tak. na zpátek k sobě domů, ale žili tam. Nějaká no, tam, přechodná jo. dimenze. Ano, někdo se ptá. Já říkám, že jsem viděl portály světelné, kde ty světy jsou různé. To není jako, jako planeta Země. Tam je to jiné. To je, to je nekonečné. Ale ty... To je prostě určitá dimenze? ty nejdeš, že bys, já nevím, měla vlakem, nebo jdeš pěšky kilometr. Tam řekneš hory a máš před sebou hory. Hmm. Jo? A ty duše, co tam jsou, tak někdo mi píše, a jak to funguje, ty tam musí být miliardy a miliardy lidí za tu dobu existence. To jo. Není to tak. Ti, co zemřou a inkarnou se, vrací se domů, hmm. tak je to stejné, jako když prší. Vypařuje se voda, že? A Ale tvůj A takhle to tam funguje. Hmm. Jo? ale že skutečnost, že tam můžeš potkat kohokoliv, koho si znal za života a on tě osloví, aniž by tě znal, je taky pravda. Jo. Dalo by se to nazvat takovou přestupní stanici pro duše, které jdou z různých dimenzí, z různých planet a souhvězdí sem na Zem? Taková přestupní stanice? Já tvrdím, že to je nejenom stanice přestupní, ale že my, nebo naše planeta, ano, jak jsme ve vesmíru, tak oni všichni, i ty duše, i to království Boží, budu říkat, je mezi náma. Všude. Chodí po ulicích. zdraví nás. Jo, ty světla. Tak jak jsem se bavil o těch třeba mimozemčanech, to je stejné. Ale co se týká vlastně tam té dimenze, tak tam je několik energií těch dimenzí. Jo, že prostě tam to člověk cítí. Tam udělá krok, tam je všechno jiné. trávají jiná, stromy jiné. Prostě úplně i komunikace, vše jiné. Když tam potkáte anděle, kteří dosahují výšky třeba 7 metrů, tak vás to překvapí, že? To je jasné. A to jsou anděle, kteří nemají jména. To jsou pomocní anděle, kteří nechtějí mít jména. Jo? A vládnou přírodě, vládnou lásce světu. To jsou ti nejvyšší anděle. A archanděle, ti zástupci, vlastně ti nad něma, knížata. Takže tam se dostane člověk do každé brány, kde vlastně by chtěl jít. Protože ona stačí vlastně, tam funguje velmi silně myšlenka. Jo? Jak za života. Na něco myslím a jsem tam. Zjeví se to. Tu se to nestane. Jo? Kdyby to tak bylo, tak budu myslet na to, že chci Ferrari a mám ho u baráku. Jo? Tam se stane všechno. Ale v té rovně lásky, že? Ano, to... to je čistotě. Žádné majetky, nic. Mm. Tam prostě je to jiné. Třeba tam jsou lidi bez ega. Úplně. Ty bytosti bez ega. No naprosto. Já jsem procházel e, takovým rodinným domem, ty, ty domy jsou tam úplně jiné. To není taká novostavba, no, to jsou úplně jiné domy, to má různé tvary. Ale hýbou se, otáčí se, jo, jak na nějakém e, kuželu. A anděl mě zavedl a řekl, projdí ten dům. řekl, co tam je? Uvidíš. Tak jsem to prošel, za první se mi zvedla podlaha, je to stejné, jako když uh, by člověk měl něco popité, tak se mi zašlo dělat špatně. Jo? Zvedla se mi podla a prošel jsem do takého doma, teď jsem viděl, uh, slečna tam hrála na klavír a neznal jsem nikoho. Lidi se bavili a tam někdo večeřel. Ale naproti otevřené další dveře. říkám, tu se uh, mám zavřít? Ještě jsem se ptal jako host. Že ne, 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 tu žádné dveře nejsou. Tady nejsou potřeba dveře. A všichni se na mě tak dívali, tak seš novej? Já říkám, no já nevím, že jdu domů, mi řekli ještě. Aha, tak se posaď, dej si čaj. Z tohoto jsem opravdu měl zážitky, že když jsem to vyprávěl potom, tak <laughs> i ti doktoři, samozřejmě, že řeknou, to, to je nějaká porucha, narkóza, nebo ještě mozek pracoval v té klinické smrti, není to tak jako. Prosím tě, pozemského času, jak dlouho jsi tam byl? Pozemského času, ta první byla 6,50, mm -hmm. druhá byla 3,80, nebo 3,60 teda tak, a poslední, ta třetí, ta byla 7 minut. 7 minut. 7 něco, oni to píšou do těch papírů pro pouštěci, jo? Ale ty jsi měl pocit, že tam si hodně dlouho, veď? No celý život asi. To tak nepřijde. Oni, když pošlou toho člověka domů, tak to, jak někdo popisuje, letím tunelem. Ano, může to být pravda. Jo, bez pochyb, jako. Ale každý to má jinak, každá mm -hmm. duše. Já jsem ne, neproletěl nikde. Mě řekl, mě se krásně než domů ze světlem. Sáhl mi na rameno a najednou jsem byl pryč. Odeřel jsem oči a volali na mě a polivali mě vodu na sále. Vytahol, vytahol mi z krku ten tubus. Zakašlejte. No a, a jsem nebyl sen, že pak jsem o tom mluvil pořád, i na vizitě. Je to tak, tak prostě takhle to funguje. Mm -hmm. Tělo neodejde, tělo tu zůstane. Mm -hmm. jo, tak jako ty majetky a všechno. Ale odejde ta duše. A po té smrti je to velmi rychle, že ta duše vypouští to, tělo opouští. Tak to funguje. Jo? Ale v zápěti se vrací, pokud má tu cestu, že tam zůstává, tak ti dovolí stoupit ještě dál. Já, když jsem procházel uh, tou krajinou, tak už jsem viděl, že prostě nejde to. Sklo, jak kdyby. Nemohl jsem projít. No a duše těch lidí, co tam byli, se dívali, usmívali se a říkali: Ještě nejsi úplně mrtvý. Hmm. Až budeš úplně mrtvý, projdeš celý. Tak tak to bylo. Ale viděl jsem tam mnoho věcí. Děti si hrály. To bych mu řekl, to nespočítám, kolik jsem viděl tam. Děti. Prostě nádherné energie. jo. A člověk, když to vidí, tak mu dochází úplně všechno, jak žil na tom světě lidském. No a pak tam začíná litovat některé věci, činu. Nerozloučil jsem se. Já jsem to nestěl. Ale to běží tomu člověku samo. Jo, i, I když umírá, tak to běží rychle ty hodiny a vidí člověk každý úsek života. Ale vždy tam má v té paměti, že už jsem se nestěl rozloučit třeba s dcerou, nebo já nevím, s manželkou. Jde mu to tou hlavou, prostě to jde tou hlavou. Až za když kdy se tam osvítne, tak ten naděl řekne, uklidni se. Jdeš domů. Jo? A když řekne, nejdeš domů, no tak ta duše je ráda. To se nedivím. Protože tam je taková láska a světlo, z že... Do ráje. No, že nechce ten člověk jít pryč. Líbí se té duši tam. Je doma, vrací se domů. Tak to je. Protože... A oni ti sdělili, že se musíš vrátit. No, že mám poslání a že nemám tady ještě konce a že si pro mě přijdou, až bude čas. To si pamatuju. To bylo po, třetí, eh, po třetím výstupu z těla? Po druhém. po druhém. Po druhém. Po tom třetí to bylo jiné, to jsem byl s tou svatou Matkou Boží, s panou Marie. To si taky rádi poslechneme. To bylo nádherné, to si pamatuju, že to jsem tehdy plakal asi měsíc pořád, mi to nešlo zastavit. A už jsem si dokonce myslel, že mám skutečně nějakou poruchu z toho, že jsem e, měl zastavené dýchání těch 6,5 minut. Jo? Že jsem nedýchal. A říkal jsem to tomu doktorovi, že e, nejde mi zastavit ten plán, že, že vidím e, panu Marii, že na mě mluví, že se mi ukazuje a že mi tvrdí, že budu anděl Gabriel. No, jasně, že říkal, že mi pošlou na léčení. Že mohlo dojít k něčemu, protože jsem byl bez dechů a může být poškozený mozek, a no? nebo něco takového. Měl jsem plno vyšetření, všechno v pořádku. A ještě ji vidíte, Já říkám, pořád na nejmlově. No, a tak jsem mu dával nějaké důkazy. Když jsem třeba u té velké komise, to bylo e, třinec, že jim to tam nějak bylo divné, co se děje, a no, že jsem říkal, nějaké to prorosty a tak dále. A ten doktor mi říká, a jak ji vidíte? A já říkám, no jako vás, uvidím, a mluví na mě. A já to mám denně, na mě mluví Anděle pořád celý den. Takže teoreticky bych skutečně mohl já se z toho pomást, když slyším několik hlasů najednou. Jenže na té druhé straně mě oni vedou k tomu, co já píšu, co dělám. Jo, já můžu třeba s tebou si dát kávu a v zapětí teďka, když si vezmu telefon a budu psát a mluvit s tebou, tak napíšu nádherný článek. Protože to ti jde hlavou. Mm -hmm. Do srdce. Paralelně s tím, co no. zažíváš tady na zemi. Tak a ty to dáváš prostě tam. A s tou panou Marii to bylo tak, že jsem se probral, že jsem prostě opustil to tělo, protože jsem nedýchal a zůstal jsem na také louce. Pamatuj si, že tam bylo naprosté modré světlo. Modré. Asi jak mám to tričko. Mm -hmm. Teď to začalo prostě rudnout. To už mi bylo divné, kde jsem. jo? A z ničeho nic obrovský takový pomeranč, velký, neskutečně velký barvý pomeranč, jako světlo, jo, jako takový kruh. A z toho vycházela postava Marie. A já se dívám a já říkám, je to sám. A ona vlastně levitovala, takže já když jsem stál, tak ona, ona mi byla takhle noama po prsa. Takže jsem se díval tak na ní. A začal jsem plakat, z nic tam. A já říkám, já jsem umřel, že? A ona říká, ne. Já jsem tě, vyzvala jsem Gabrieli. A já říkám, já nejsem Gabriel, já jsem Marek. Budeš Gabrielem. A dobře mi poslouchej. A začala mluvit. A jak začala mluvit, tak jsem cítil takové teplo. A ty oči, ty, ty slova, ty vlasy, to nikde není. Hmm. Jo. A řekla, ty nevíš, mě dítě, že jsi byl zvolen? Ano, budou tě mít za blázna. Ale tisíce lidí tě bude milovat. Budeš mým poslem nebeským. Anděl pozemský. Pak položila tu ruku, držela růženec a řekla, ale pamatuj, nepřidávě si archanděla, to ti nepřisluší. Já budu vždy stát za tebou a budu ti pomáhat léčit. Budu ti pomáhat otevírat světlo a lásku. Pak se podívala, já jsem byl naprosto potichu, protože jsem byl okouzlený. To její krásu a tak dále. Přišla blíž, dala mi ruku na rameno, pohladila mě, to je pravda, a řekla: Pamatuji, že tě miluju. A budu s tebou. Najednou jsem se probudil na tom sále. Pamatuji si, že křičeli, že mě mají odvez e, na jípku, že jsem hodně vykrvácel, ano, ale že mě obnovili e, dýchací funkce a že prostě zapsali čas umrtí a ožití. No a od té doby to prostě začalo. Přišel jsem domů po tom měsíci e, a slyšel jsem, jak přišla za mnou do ložnice a řekla, bude ti to znít divně, ale otevři si sociální síť Facebook. A píš, co povídám. To ona udělala. Ona mě tak vedla. Já jsem byl odporce tady těch sociálních sítí. A ona mě vedla a já jsem si tam napsal. Angel Gabriel a všechno, co jsem tam psal, mi nadiktovala. Ve službách svaté matky boží napiš. No, tak to bylo. A pak začala mluvit, že budu mít plno lidí. Že to bude narůstat tisíce, Jo, že, že všechno se začne rozvíjet. Tak se stalo. Vlastně to, co ona mi řekla, se začalo dít. Jo. A potom, když ona začala odcházet a řekla si: Připravený, já budu vždy u tebe, ale budeš mít už jenom anděle. Ale mě uvidíš vždy, když bude potřeba. Tak takhle to začalo prostě. A já jsem první měsíce, roky neměl vůbec pocit, že jsem Marek, ano. Protože mi řekla, že do mého těla vstoupil aněl Gabriel Pozemsky. A ten Marek zůstal už nahoře. Tak mi to řekla. No tak to je. To je skutečnost. A prostě to budu tvrdit až do konce života, že to je pravda. Jo? A všechno se začalo odvětit tím, prostě, jak jsem začal psát. Já jsem nebyl unavený, já jsem ani nespal. Lidi si to pamatují, o co jsou se mnou třeba už těch 10 let. Jsem ponocoval a měl jsem plno energie. A furt jsem dostával nové články. A Anděl seděl jak ty naproti mě a říkal, napiš Gabrieli teďka ty pěkná afirmace. A díval se na mě, usmíval se, jo. Pamatuji si, že kolikrát i dcera nebo i, i moje mamina se usmívala a říkala, ne, neudělali ti tam něco? V té si víš, jak si tam krvácela, A říkám, ne, všechno je v pořádku. Tím to začalo. Tak došlo k výměně duší? Já to tvrdím, ano. Tělo zůstalo, ale duše se vyměnily. Duše se vyměnily, jo, protože jinak bych nebyl tím, kým jsem. Mm. A je to prostě tak, že když jsou lidi, kteří chtějí pomoct, ano, tak pana Marie okamžitě vyšla na něco stražného. A on stojí za tím člověkem. A já ho vidím. A on řekne: Tady to jde. Ale pozor, tady zemře v unoru. Tady nejde pomoct. To jsem se tak kolikrát nad tím pozastavil a usmíval jsem se, že si připadám, jak Jirka Sovák v té pohádce, jak léčil s tou smrtkou. Jak mu ta smrtka řekla, že může otočit postavu a nemusí. Tak to je podobné, že ta pana Marie pošle ty anilé a oni vlastně o každém tom člověku řeknou, jo, ten má tlusté střevo, tomu se dá pomoci. Musí udělat to a to a to. Tak takhle to je. Takhle to prostě funguje. No. To musí být nesmírně krásný a naplněný život. No, naplněný, krásný, ano. Až se začneme bavit o tom, že ti někdo taky dýchal na záda a snažil se ti uškodit, už to trošku se zhorší, že? No, to je, to je jasné, že. Jsi se tady na zemi. Ano, to nemluvím teď jako, že o lidech, protože lidi si nevybíráme, ale lidi k nám přicházejí buď s láskou, nebo uškodit. Ano. Jo. Každý podle svého gusta. Takže i to si zažil. Samozřejmě, jsou takový lidi. To zažíváš. Ale tam mám tu ochranu, jo? Jakmile něco takového je, tak tam je ochrana těch andělů. Že se nedostanou prostě té duši. Prostě ten Gabriel má tady být a má dělat to, co dělá. A je jedno, jestli si každý myslí cokoliv. To je blázen, jo? Nebo já nevím, sektář, nebo satanista. Tak jo, tak je to jeho vůle si domyslet. Ale jsou lidi, kteří ví, že to tak není. Jo. No a další ty situace, které jsem chtěl říct, si třeba ohledně tady toho. Není jenom ta energie toho světa. Na tom světě převážuje i temnota. A ona si tě najde. Mm -hmm. Když chce. No, to je... A jak jsi to vyřešil, když ti dýchala na záda? Temnota? Mm -hmm. Vyřešil jsem to tak, že jsem požádal vlastně anělá. Michaela Archanděla o pomoc a dále Uriela, ať pomůžou, že prostě mám už několik dní problémy s temnotou, že na mě útočí, a to byly skutečně takové útoky, že jsem to vyprávěl. To se dokáže představit. To Lidi to nepochopí, Možná ani to ne. ale je to pravda. Mm -hmm. Já jsem třeba seděl a běžel proti mě obrovský metrový démon mm -hmm. a vidíš ho skutečně jako tebe. To jsem seděl na jedné takové přednášce. A utíkal za mnou, a jak do mě vrazil, tak jsem odletěl i ze žiličku a ze své váhu, co jsem měl 114 kg. Jsem skutečně letěl metr a půl, plno lidí to vidělo. A říkali, jak se tak mohl letět. Jako. Já říkám, že demon do mě, ruchl. No, a opět jsem byl na vyšetření, jo, že jsem byl to viděl. Říkám, já jsem v té kromě byl dvakrát kvůli těchto věcech dvakrát. A vždycky říkali, všechno je v pořádku, jste zdraví, nic se neděje. Jo. Takže říkám, že ta no. temnota a světlo má své úkoly. Ale ty jsi vlastně nezničitelný. Tím, že ta tvá duše je čisté světlo, no. tak si nezničitelný. Přesto se snaží nějakým způsobem tě aspoň ochromit, viď? Nemůžou, nemůžou zničit prostě to, co tady pošle Bůh, jo? Nejsem jenom já. Na tom světě je spoustu takových krásných lidí, co to skutečně mají darem. A byli tu posláni, A tvrdím, tak třeba, když se o tom bavíme, že co se děje třeba ve Vatikánu? Tam je to na dlouhé řeči. Ale... To si myslím. Když pošle Bůh prostě pozemského anděla, tak ten pozemský anděl má i nějakou úlohu. Jo? Může se oženit, může mít tady dítě, ale pošlou mu k tomu ženu, která tam má být. Je to úkol. Jo? A když chce někdo toho pozemského anděla, by chtěl zničit jakkoliv, tak je zastavený. Jo, ne, nebo, říkat teda, jak by ho zastavili, ale vím, že to funguje naprosto rychle. Že to udělají, že ho zastaví prostě. Jo. Vím, že byli taky na některé takové lidi byly nějaké různé útoky, podobné jako já. A vždycky se vyhnuli tomu, že? Když to máš být, tak tu seš. Já jsem si to nevybral. Jo? Já můžu říct, že já jsem si to nevybral, mě to dali a vlastně od pěti let mě na to připravovali. Takže tudíž je to vůle vyšší moci. Tak je to. Gabrieli, a ty hmm. jsi zažil vlastně, my jsme zapomněli na tu první klinickou smrt. To byla první operace? To byla první, to byly tři vrozené srdeční vady. Co mi našli? <hým> Neboť jsem poukazoval doktorům, že mám ve svém proroství, že mám tři vrozené vady a je potřeba, aby je odstranili hned, protože budu mít 33 let a tam to má být operováno. Tak samozřejmě, že se na mě dívali divně a nakonec teda jsem je umluvil a poslali mě na to echo a našli tam vrozené tři. Na srdíčku. Mm -hmm. Ta jedna byla teda závažnější, to bylo vlastně to aneurysma aorty, to blouku tady. Tam na to přijel německý chirurg, protože já jsem z bojčat a tam je ta vada vzácná u těch dvojčat, když to je v oblouku toho jo? takže to chtěl operovat on, takže tam byl nějaký tým, co bylo 17 lidí, těch doktorů, a vlastně chtěl ještě nějaké svolení, jestli to můžou natáčet, operaci pro mediky, Příkladu, jo? no a tam mi vyměnili vlastně celou aortu, takže mám vlastně plast, tu mám z Ruska tu aortu, jsem viděl, jak to vypadá, to vypadá taková umělá. A to bylo ještě za totality? Ne, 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 to bylo, bylo 2004 revoluce. už. Jo, no. ta první. Mm, to bylo v ostravě době. A do toho mi měnili chlopeň, ale dali mi vlastně kovovou chlopeň. Jo. Tudíž můžu pískat na letišti, v obchodech, anebo vlastně to tíká někde slyšet. I do toho mikrofonu to vlastně Určitě je slyšet? Ano. Určitě ano. Když jdu někde a sedím v klidu v čekárni, tak ty lidi to slyší. To je slyšet, to je prostě kov. A tam si teda zažil tu první... Tam byla ta první klinická smrt. A jak jsi prožil? No, ta byla právě úplně jiná a ta právě tam mi připadala nekonečná. Tam to bylo tak, že jsem se probral, jak mě uspávali. Samozřejmě, že když jsem viděl ty doktory, já jsem si připadal jak nějaké autodílně. Píla, bruska, pomalu vrtačka. A doktor vtipkoval s ním, že řekl, ta bruska, to, to mám jenom ten hrudník, No, my vás zastavíme, vám ten oběd dáme mimo tady do těch láhví a tak pár minut budete mrtvý, to vydržíte. No, na usmo To si pamatuje, jako, jo. A najednou jsem spal. A v tom momentě jsem se ocitl vlastně na takové prašné cestě. Připadalo by to jak nějaká polní cesta. A kolem mě byly takové lesy krásné. Tak jdu po té cestě, teď vím, že se prášilo a nikde ani noha. Jenom jsem si šel ptáčky, a takový ten vítr, jo, jak houpá těmi stromy. A teď jsem si říkal, kde jsem? Co se děje? Však jsem na operaci srdce. No a teď vidím postavu v černém obleku. Šla za mnou. A já se dívám a já říkám, to vypadá, jak můj děda. Ten umřel před operací půl roku. A skutečně on mě šel přivítat ten děda. Ahoj, synku. A takhle mi podal ruku, on to vždycky dělával. Měl klobouk, sundal si klobouk, dělal takhle s a to dělal taky vždycky. A řekl, tak seš tu chvilku, co? A já říkám, no a kde? No tak ty jsi mrtvý teďka, ti dávají dohromady. A za chvíli přijdeš. Už tě budou brát, tak se rozloučím. Pozdravuj Mařenku, jako maminku, ano. A maluješ, máš barvičky a tak maluješ. A já říkám, no maluju. A najednou jsem cítil takový tlak, jak kdyby mě opravdu skutečně někdo chytl a táhl mě dozadu, jako zadama, Jo? Že jsem se nemohl zastavit, jak na ledě. A probral jsem se vlastně na sále, kdy mě začali umývat a okamžitě jeden křičel, že mám jíbat prsty na nohou, druhý cvičit balonkama v dlaní, třetí mi dával čaj, a čtvrtý už mi do rohlík na snídaní a že jsem po operaci, která byla nějaký já nevím, kolik to tam bylo hodin operováno, asi 11 hodin, a že jsem to teda všechno zvládl, že srdce začalo pracovat, ale že se mi tam nechají tři dny na pozorování. Tak, tak to bylo. Já slyšel to cinkání v té hlavě, tak říkám, co to je? A on mi říkal, to máte kovou chlopen, to už budete slyšet do smrti. Musíte si zvyknout a nemusíte z toho zbláznit. To si pamatuju. A tam jsem potom popsal tu klínskou smrt, když mi ukázali, jak dlouho to bylo. A popsal jsem to, co jsem všechno viděl, jaké tam byly zvuky, a koho jsem viděl, že? A to bylo zvláštní, že tam jsem skutečně viděl jenom toho dědu. Nikoho jiného. To byla ta první cesta, jako. A nic, žádné hlasy, jako, že by mi řekli, ty budeš ten, nebo ten, ne. To až potom, po té třetí úplně. A to vím, že u té třetí mi řekla Matka Boží, už si to naposledy. Potom si přijdu pro tebe. Až splníš úkoly. Mhm. Už jsem se nemohla dívat, jak se trápíš. Cesty k nám jsou trnité a bolestné. Gabrieli, to si pamatuju. No. Ono, někomu se to zdá, jako že jo, je to paráda, to je krásné. On vidí anděle, on, on vidí budoucnost. Není to tak krásné, protože nežiješ svůj život. Ja? Jsi i v depresích někdy. Máš úzkosti taky z toho. Máš i, i sny špatné. Nemůžeš nikdy přemýšlet normálně, protože pořád si ti běží ty toky těch informací. Jo? Nebo usneš a najednou se probudíš někde v Indii a vidíš velkou povodeň. A mluvíš česky a ti Indové kolem tebe chodí a nikdo ti neodpoví. A ty vidíš velkou třeba vlnu, tsunami, která na tebe jde. A tebe to nezasáhne. A pak se provedeš. Vidíš rok, datum a píšeš. Tak takhle to je. No. Takže nahoře to mají dobře vymyšlené. Hm? Takže když přicházel covid nebo válka, tak asi ti bylo pěkně ouvej. No ten covid, to si pamatuju do dneška. To mě ještě napadlo, se dobrácké vůle to napsat prostě na ten Facebook, co přijde v tom roce, že? Že přijde covid. Nenapsal jsem covid, napsal jsem vlastně něco jako, jako By... plicní mor, něco takového, že bude zabíjet lidi hodně. Ale jak jsem tam napsal, že umře denně v Itálii, že vidím obrovské černo, že jsem stál v Itálii, že budou padat tisíce mrtvých. Taky, že padaly? Padaly. Pak jsem říkal, že se to dostane na celou planetu, prostě všude. Jo? No a to si pamatuju, vlastně, že mi říkali, to okamžitě dejte dolů. To, to vás ještě zavřou, panika, chaos lidí. No jasně, lidi to nepovedou, že? Ale co? Já jsem měl, mě vedli z vrchu, ano, dej to, zvedej to, píš to, Gabrieli. I já jsem dělal chyby, že to, co vidím, jsem nedal. Protože ty anděle, oni ti to přijdou říct. Si tě zavolají a řeknou, Gabrieli, proč to tam nedal? Říkám, tak já kvůli lidem, abych je nestrašil. Ne, my jsme za tebou. Ty jsi posel a ty musíš plnit tyto věci. Božské. No tak, tak, tak teď už to tak dělám, že? I kdyby tam... Prostě posloucháš to slovo. No musíš, ano, protože oni ti tak vedou. Jo? Je to pro nějaké dobro. Vem si. Napíšeš to do předůvu. Jaký vyšší perspektivy ano, samozřejmě. Ano, lidi tomu nemusí věřit, ale teoreticky ty, ten člověk se může připravit. Jo? Na to. A já si pamatuju, že jsem buntoval tenkrát na, na Slovensku na vesnici lidí, aby si nakoupili uh, roušky a takové ty věci, že nebudou a že budou, budou prát za velké peníze. I nějaké potraviny, že bude chaos tak taky na mě koukali divně. Odkud jsem přišel? Asi. A stalo se, že? A je to nepříjemné, když to vidíš a nemůžeš to změnit. A u mě to funguje tak, že když ta vize se skutečně má jako stát, tak se mi ukáže třikrát po sobě. Mm. No, já řeknu třeba ve čtvrté, v nedělu a pak třeba v pondělí. Ale po třetí, když to ukážu, tak velmi silně. Jo. Třeba jak jsem, jak měl to zemětřesení v teď. To jsem taky psal, tak jsem to viděl, co se tam stane. A to jsem napsal tam. Teď už to píšu otevřeně všechno. Jo, je, to, je to poselství, já to tak beru. A když někdo mi třeba chce uh, napsat něco špatného, ne, Gabriel nestrašte lidi nebo co, já říkám, to není strašení. Strašení je, když vám napíšu, uh, že přijde choroba a zabije milion lidí za jeden den. To je strašení. Jo? Nebo že vám tu někdo hodí jaderné zbraně. To je strašení. To nedělám. Já informuju, protože Bůh to chce, aby ty lidé věděli a byli chráněni. A když napíšu dobře, v Turecku, příklad, já nevím, Ankara bude zemětřesení, tak některý lidé si to rozmyslí, jestli nám cestovat, ne? A pak vidí co? No jasně, v televizi v novinách to ukazují. Tak to funguje prostě. Je tam důvod, proč ty to máš dát. Nejsem jediný. Když vemu Nostradamus. Nostradamus co psal? Moc se toho nevyplnilo, že? Ty ho prostě a, a možné ještě nemají odkryté od něho, protože to překladají teprve. Těch třech tisíc nějakých uh, prohlostů. Ale on tam vlastně popisuje od začátku po celý rok samé války, nemoci, bída, muslimy, útoky. No tak to by člověk musel zbláznit po tom protože tam není ani kousek světla. Ale řekl mu někdo, že je satanista? Ne, věci ho vážili. No, se Chtěli ho všichni poslouchat, kupovali jeho knihy. Chránili ho. Taky byl chráněný. Jo? Takže tak to funguje. Kdo chce, tak prostě slyší. Lidi věří ještě věč, na nějaké hlouposti. Třeba když se bavíme o, té, o tom covidu. Jo? Chodili mi zprávy, jako, že covid je načipovaný, že když ti budou kontrolovat krev, brát, už tam máš čip v sobě. No, tak to byla taky mm. hloupost. Ty máš pro tento rok dobré zprávy. Nádherné zprávy. Oh, tak. Což jsem popisoval od začátku. To už bylo na konci loňského roku, tak jsem psal, že vlastně tento rok je významný v tom, že všechno se bude odkrývat, to znamená všechna ta temnota, to zlo, i ta energie špatná, která tady byla ty dva roky a každý ví, že to cítil, že něco přijde takového. Jo? Začne se to odkrývat, mnoho těch temných, řeknu, lidí zmizí, nebudou k nalezení. To je automaticky. No, to chybět nebude. No, třeba když řeknu Bill Gates, najednou nebude. Ale nebudou psát. <laughs> kde je alegraci, prosím tě, povídej dál. Nebudou psát, kde je, jo. Třeba zmizí, jak Copperfield nechal zmizet letadlo. Nikoho to nebude zajímat, protože oni moc dobře vědí, proč zmizí. Protože oni. Oni naštou ty lidi, protože budou vědět, že toto všechno byla taková hra pro jejich zisky. Tak to je. No a ta temnota půjde takhle pryč a bude přicházet neuvěřitelné světlo, ale silné teda. Bavíš se o tomto roce. O tomto roce. Vzpomněla jsem si na jednoho léčitele, pana Davidka, a ten řekl, že nejpozdějiž 20, 2023 se to stane. No, Záblesk. Tak. To světlo. Více záblesků. To přijde, to přijde více záblesků, já už jsem popisoval, že někdo z toho dělá apokalypsu biblickou jako konec světa, příchod Ježíše. Ne. To snesou se anděle a rozsypou misky, své misky, jako laská, pravda, úspěch a tyto informace, které lidi mají žít. Pak se začne dít to, že se začnou uh, roz, uh, ledovce tat, ale hodně. Budou vznikat i velké otřesy, tsunami, obrovské. Letos, mm -hmm. na jaře. Mm -hmm. I zemětřesení budou obrovské, jo. Budou hurikány, které budou stát možná v, ani není stupnice 6, že? 5. Tak, tak silné to bude. Ale to je proto, aby se to všechno očistilo, něco vyměnilo a přišlo to nové, to krásné. Takže ty anděle, vlastně ten Bůh, udělá to, že tady bude trvalý další. Měsícileté světlo. Takže, jestli někdo počítá s tím, že tady bude válka, nebo bída, nebo mm, bude vládnout tady pořád temnota, tak není to pravda. Právě, že ti lidi budou tak překvapení z toho světla, že to nebudou pobírat. Začnou mít takovou dobrou náladu. Začnou být otevřenější. Začnou se vracet k sobě, k Bohu a k té rodinné vazbě. Bude to jiné. A budeš to cítit z každého rohu. Budeš to vidět v korunách stromů, budeš to vidět v každém období. Jestli je zima, jaro, všude to budeš vidět. Všechno se bude měnit před očima. Budeš si myslet, že se ti mění zrak. Nebo že vidíš pohádku. Ale tak to je skutečnost. Tohle bude. My ho tam už dlouho sníme mm -hmm. a pracujeme na tom proto. Žijeme proto. Tak no. se konečně dočkáme. Dočkáme. Já tvrdím, že to přijde po šestém měsíci. Takže červenec tím to začne. Už jsem nedávno tam psal i květen, že bude takovéto zjevení Pany Marie na místě světě, no, což to otevře, ale ty energie silné, ty paprsky přijdou vlastně v tom červenci. A to bude trvat do podzimu, ten rozběh toho sypa, a pak se to zastaví a zůstává to celé. Jo, takže změní se to úplně naprosto všechno. Nebudou to lidi chápat prostě. Třeba takhle, jak nechápou teďka, nechápali covid, nechápali, nechápali že přichází o že je krize, že najednou stojí chleba stovku, jo, nechápou to. Tak nebudou chápat to světlo, tu lásku. Že místo toho, aby soused dal sousedovi facku, že mu jabko vysí přes barak, tak půjde a obejme ho. Jo, tak to myslím. Tak to budou brat lidi. Budou jiní. Začnou se více otvírat sobě. U bude prostě závistí, pomluvy, intriky. I kriminalita se bude snižovat. To je všechno v plánu. Bůh je milosrdný. A ánele jsou ti, kteří tomu vládnou. Proto dostali moc. Takže první, který tady bude úřadovat, je Rafael. Ten, který léčí. Ten, který léčí. Ten, který rozdává ty tekutiny. Takže tady je co léčit. A že tu je co léčit, to je minimálně... O tom pekle. No ano, kdyby to měli léčit lidé, tak to léčí možná tisíc let. Mm. Ale Rafael udělá s tím proces krátky za pomoci vlastně dalších archandělů. a rozdá tady každému ty květy lásky. To bude cítit prostě každý. Vyléčit to, co tu bylo, a to není jenom teď, to můžeme vzít druhou světovou válku, to je stejné. Tam taky byly velmi těžké energie. Ty, těch lidí a psychika a všechno narušené. Jakou roli tady se hrají mimozemšťani, čili jiné civilizace, ne ty pozemské? Ty už jsou. No samozřejmě, ale jakou roli se hrají v, té, v tom velkém zlomu? Budou tady uh, fyzicky vidět? Tak, ano, oni už jsou vidět. Někdo je vidí, ale ne, průměrný člověk je nevidí. Aby, aby pokopil, ty je určitě vidíš? Samozřejmě. Mimozemšťani nejsou tak, že vypadají jako loutky nebo že jak je barvy, obrázky, jo? že mají úzké hlavy, velké oči, malé těla, dlouhé ruky. To tak není. Oni jsou jako já nebo ty a velmi dokážou měnit podoby, jo? aby zjišťovali, jaký kdo je. Lidi zkoumají tady přírodu, Jo, zdroje různé, oceány, jsou tu stále prostě. Dokonce člověk to neví a mluví s nějakým, s jo. A neví to. Teď jsem nedávno se bavil o tom na toto téma, taky s jedním kamarádem. A ten mi co si tvrdil, že v Rusku byla nějaká zábava bohatých. Milionářů, prostě nějaká zábava velká. A když tam zasly světla, nečekaně, že se vypnula energie, tak všem někde svítily oči. No, normální člověk mu nesvítí oči, že? Ve tmě. No tak jasně, to jsou ti z vrchu. A oni jsou skutečně tak, ty, já budu říkat, přátelé z nebe, jsou tak bohatí tady, že oni můžou vlastně hýbat tím světem. První zbaví svět zbraní. Hromadné ničení. Jestli někdo říká, že někdo disponuje největší jadernou silou, tak já tvrdím, že, že ne, že to tu není, že to je kamufláž, že to prostě je na zastrašování těch států. Protože ani jeden neví, jestli jo nebo ne. Ale nemají. Jo? Je to taková kamuflažnou. A oni odzbrojí naprosto celý svět. Aby nemohli prostě už válčit na tom světě. Takže oni mají povinnost uchránit planetu. Přesně. Protože my tady nejsme doma. My jsme tu na návštěvě. Ano. My si jenom myslíme, že jsme tady doma. Že nám to patří. Ano. Ale když dělají to, že kácí třeba ty pralesy, nebo vybíjí nějaké kmeny. To naštěstí, že to přestane, viď? No, to, to přestane potom zase. Lidi potřebují pořád ukazovat ten prst nahoru. Ano, a já jsem ti přerušila no. s těmi mimozemšťanami. To bude diváky moc zajímat. No, jejich úkol je jasný. Ujela tady pořádek, nastolit lásku a to, aby ty lidé konečně se vrátili, kde byli. Protože oni začali brát tu planetu jako hračku, kterou můžou likvidovat a ničit. Ale tak to není. Planeta je zdroj hlavně pro ně. Pro všechny ty bytosti ve směru. Pro všechny. A to jsou planety, které, kdyby chtěl normální člověk naštívit, kde jsou jiné bytosti, tak tam nedoletí nej nejlepší technologie prostě ani za milion let. Tak vzdálení jsou. A přitom oni jsou tady za chvíli. Je to pravda. To, že to tají a mlží a tvrdí, že to jsou meteorologické balóny a špioni, tak to dělají záměrně, aby nebyl chaos a panika. Tak oni tady dříve byli i ty hodně negativní mimozemšťaní, ale já myslím, že už jsou skoro všichni pryč, nebo no, ještě trošku tady pár je. No, ty šediváci. Ale, no, a ty ale ty, a ty ty no, ty šediváci, <laughs> ty jsou hlavně v Americe. Tíže, ty jsou hlavně v Americe, ti zlí šediváci. Ano. Ale ti špatní tady byli taky proto, aby dělali pořádek taky, jo. Tím, že něco likvidovali, to můžeme říct si třeba, když vybuchla nějaká továrna, nebo když se stala nějaká velká havárie ve světě, to mají oni na starost. Upozorněte ty lidi. Pozor. To my tady vládneme. Jo. Je pravda, že teďka, co se mají psal, že se tady vyskytujou a že dali nějakou depeší, nějakou zprávu, kterou vlastně ti američani mají. Mají je i, má Rusko, Amerika a Indie. Indie je vlastně velmi která má nejlepší výsledky v tomto. A tam popisují, že ti mimozemšení dali zprávu v té sumerštině, vydali, no, kde napsali vlastně, kde nahlásili, kde to dostali do rukou ty velitele těch vojenských cílů, že mají okamžitě zastavit válečné energie na světě a ničení planety, nebo budou zničení. No a může si to přebrat, kdo chce, jak chce. Oni jsou páni. Oni nás tady nechali. Z naší planety čerpají zdroje. Je to tak? Jo. No, a naši energii. A naši energii. Těží. Duchovní svět, ano, duchovní svět krále a boha je prostě jinde. Jo? Někdo to hledá ve vesmíru, to není pravda. To je ještě úplně někde jinde. To je mimo vesmír. Jo? Ale vesmír je prostě pro ty světelné bytosti a pro takové lidi prostě jako jsme my. To my jsme vesmír. Lidi si to neuvědomují. Jo? Čili v podstatě po tom záblesku tady zůstanou už jenom ty pozitivní a budou nám pomáhat. A že tady je hodně práce, vyčistit všechny, všechny vodstvo, vzduch, všechno. Tak zaprvé e, zůstanou ti lásky plní, ano. ty hodní a ty špatní, kteří by stejně škodili. Jo? To je Nic nedržaj. by nedělali dobrého pro, ano. pro planetu. Tak ti budou pryč. Samozřejmě. Je jedno, jak si je odvezou na Mars, nebo je půjčí do Ameriky. Ale no, tak Amerika taky, protože ještě na planetě. No, Amerika, ta, ta dostane svoje teď. Jo? Tam jsem psal, že přijdou ty obrovské hurikány a že budou mít co dělat, aby vlastně si srovnali svůj stát. Protože bude krize velká finanční, kterou tam nezažili dlouho. Tak to bude. A oni se poučí. Protože oni jsou válečníci. Oni jsou ti, kteří táhnou si do, do válek a táhnou si do temnoty. Jo, ten satan má více sílu. No, on tam úřaduje ve velkém, že jo? Ve velkém. On řekne, ty budeš škodit celému světu. Přesně tak. No a dosadí tam uh, Bidena, který neví, uh, jak se jmenuje. Ale on tam je tam dosazený a ovládá ho druhý, ten Přesný. démon. Jo? A taky skončí. Ten projekt taky pryč. Když se mě někdo na to ptá, já vždycky říkám, že politika uh, mi nedělá dobře. Ale počkej, to by znamenalo, že i s tím zábleskem se zableskne i u nás v parlamentě a že odejde ta vláda, která to teďka je. Uh, v parlamentu českým se <tějí vzničný> zableskne, ale to bude ještě to bude před. To bude dřív. No, ti skončí ještě před. Tak to jsme na tom dobře. To už tam nemají ti lidi, co dělat. Oni to ani nejsou poslanci, to ani nejsou pro národ vláda. To je nějaká nahrážka za vládu, kteří jsou složeni z nějakých psychotických osobností, duší, co tu nepatří, protože já nepochopím, jak můžou lidé ještě tady držet. A to těch češi, Slováci. Slováci to mají to samé. To mají? Uh, No Teď tak slovenská skopíram. vláda, která je v demisi. Oni mají taky mizernou vládu. <laughs> no ano, 90% Slováků jim neduvěřuje, nemají tam co dělat, ale drží, drží se tam a úplně facka lidem do, oči, do tváře je ta, že Heger ještě založí novou stranu. No tak to nepochopím prostě. A jde do volebnových, jo? Teď a nebo že si odhlasují, že udělají volby až devátý měsíc. No jako proč? Tam běžte hned, nemáte důvěru. Náhodou se zlobí. Vadí jim to. Paní, je to stejné, když jsme se teď bavili třeba aj o té válce, jo? tak je to stejné, když uh, oni se pletou do národa, do kterého se nemají co plést. Tam radši ať rozvíjí zemědělství, domácí výrobu potravinářskou a tak dál. Jo? Ať všichni vystoupí z Unie. To je největší satan. Evropská unie. To je největší zlo. Jo? A ať se starý každý o svůj zem. Proč se mám co starat? Já nevím, o Albánii, nebo já nevím, jestli na Ukrajině válčí. Proč? proč? Jako. Tak proč se nestarali o Syrii, o Kosovo, Kazachstán a všude, kde válčí Afganistán? Kdy ty američané propagují všude válku. U nich je to aura američanů. Oni mají karmu ještě za ty indiány. Jo? Tak. Takže tam se to bude měnit. Ale největší ty závazky, které budou, tak to přijde vlastně Egypt, a pak se to bude roztavat všude po planetě. A jednoho dne. Se Jsem to stouky. začne v Egyptě. Mm -hmm. Je to tím starým napojením od faraónů, kdy ty pyramidy vlastně stavují No Samozřejmě, to, ale tam to, to mají mnoho energie. společného mhm, tam mají mnoho společného vlastně i ty mimozemšťané. No, tak myslím. Oni e, lidi třeba na to nevěří, ale já tvrdím jednu věc. Oni mají furt nějaké důkazy, že to stavili lidé ne. No. No to nemá se cenu o tom bavit, protože to bych musel rozebírat celou stavbu, ale je jasné, že tam pomáhali ty mimozemštěny stavět, budovat. Jestli. A ta energie, která je v Egyptě, je vlastně ukázka toho, že pozor, to Bůh je tady, pán. No je to tak. Každý národ má svého Boha, že? Ale skutečnost, že Bůh je jenom jeden, je pravda. A může, může se dohadovat každý, jak chce tak jak nemůže nikdo brát nikomu naději nebo víru, Ty věříš, někdo nevěří a on ti to vyčítá. Přestane se s tebou bavit. No tak proč? No tak, tak, co to je za kamaráda? Tak to je. Lidi se musí naučit prostě spolu žít znova, protože se rozdělili. A to není to, je možná 50 let, kdy se přestali vnímat. Láska se úplně vytrácí. Jo? Přišly technologie, a dneska, když vidíš ty lidi, tak si říkáš, no ono to tak je, ty mimozemšťaní, ano. Každý sluchatka na uších, mobil v ruce, ano. A neví, kam cestuje v metru. A kde vystupuje. No a takhle komunikuje dneska ty lidi, generace. A je to pravda. Z toho plynou i ty úrazy a smrtelné nehody, protože člověk jde psat zprávu v autě a rázem má čelní střed mobilem. Ty technologie tady nasadil samotný satan, aby mohli ovládat ty lidi, manipulovat s nima. Takže dneska, když se začne, začnou ty obrovské energie měnit, tak to už nebude tak, že budou se rodit děti, které prostě budou naslouchat učitelům, co jim řekne vláda, ale ty děti už budou mít svoje nějaké vize. Už budou mít úplně jinak. Takže se nestane, že by tady vládl znovu nějaký diktátor jako Fiala, anebo Babišové e, loutky, co to byli v covidu. Takže to jsem chtěl taky říct tady jesko, lidem, e, že Babiš třeba dobré dělal politiku, třeba špatnou, něco měl dobré, ale nejvíce si pokazil vlastně s tím covidem. No rozhodně. Tam ty lidi dostal úplně do do vytaček. To bylo úplně jasné. A ty jeho odborníci, analytici, Ti určitě nebyli z vesmíru, ti byli z jiných planet, ano. Ten, jak se jmenoval ten s těma vlasama? Šlegr? Tak ten patří úplně někde jinde. Z jiné planety. Co tvrdil, že tady budou ty mrazáky těch mrtvých. V Ostravě a v Praze budou už na dražích stáda čekat. A v Polsku už museli Poláci půjčovat kremace v Ostravě, protože už nebylo kde palit na covidu. No tak také zprávy, když, když jsem to četl, mi nešlo furt do hlavy, jak ti lidi tomu věří, jo? Nebo si všimni, jak manipulují uh, tím veřejným měním. Ty si ráno odbřeš noviny a teď vidíš uh, truhlu, tam vidíš nohy z rakve a na tom štítek nestihla čtvrtou dávku. Vakcí jo, Když se tady o tom bavíme takhle. No jasně, takže ty média jsou zaprodané. Manipulovali a dostávali za to miliardy. Protože když roztočili tu výrobu těch vakcín, tak ani nevěděli, co prodávali ale postraže mediálně a dostaneš zisk. Tak, tak, to je. Za to by je měli stíhat. Protože kdybych já napsal něco takového na zeď, no tak už mám u dveří policii. Ja. je straším lidi nebo tak. Ale novinář půjde a napíše tady tyto věci, až tam vyfotí mrtvolu. Nestihl třetí čtvrtou dávku? Dejte si Pfizer. No, jako, neber mi to rozum. I mě nutili kvůli mojím operacím. Vím, že jsem šel na operaci, už tu, tu, jsem měl teďka tu 18. operaci a chirurg se na mě dívá a říká, máte vakcinu? A já říkám, ne, bio. jo. No já se ptám na vás, já říkám, nemám, nedám si. A on mi říká, no tak nám je budeme operovat. To musí být vakcína, víte? A já říkám, tak já si ho nedám, no, tak já se nechám operovat jinde. V jednom sladě. A odoperovali mě. Takhle oni tlačili na jo. Je to tak, ale naštěstí už je to za námi.